Čus lidi, tady je CZBata CZ našeho prvního dílu z Minecraftu, vlastně tady není díl, vlastně to je takový úvodní díl. Když budete chtít, abych to natáčel, tak mi napište do komentu do tady pod to video. Aaaa, jsem si nějak podkopal. Tak, doufám, že se vám bude příště líp, že se vám to bude, jo, jsem to rozbil. Jestli mu vládat na mě. To myšlo. Prostě doufám, že se vám ten moje série budou líbit, když budete chtít točit ten MC, to MCčko. A... Tak teda čau.